Krásný den, srdečně vás vítám u tohohle živého vysílání, nebo pokud to video sledujete ze záznamu, tak u tohohle videa. A připravil jsem dneska, přišla ke mně velká inspirace, připravil jsem pro vás totiž dneska dárek v podobě vedené meditace. A není to jen tak jakákoliv meditace, je to Ganeshova meditace na vytvoření nových začátků a odstranění překážek. A tahle meditace je vlastně začátek meditačního programu speciálních Ganeshových vedených meditací. A pokud už máte tento program vedených meditací Ganesha, tak i tak se trvejte, protože nejde pouze o tuhle meditaci, ale o to pozadí, proč vlastně vám tu meditaci chci dát jako dárek zdarma. Máte možnost si ji vyzkoušet do neděle, protože tahle meditace je standardní pouze pro účastníky programu vedených meditací Ganesha. Takže i pokud máte ten program, tak poslouchejte dále, protože vás zvu k tomu, abyste si tu meditaci pustili znovu, protože si řekneme proč a jak můžete potom dál pokračovat v dalších věcech, abyste udělali nějaký pokrok ve vašem osobním rozvoji a udělali změnu pozitivní ve vašem životě. Pro ty, co mě neznáte, vidíte mě poprvé v tomto videu, jmenuji se Jiří Majků, jsem autorem online programu vedených meditací. Vytvořil jsem už za svou historii asi 13 meditačních programů, 8 je teďka nyní volně veřejně prodejných, dostupných. Vytvořil jsem více než 100 vedených meditací, takže mám už zkušenost s vedenými meditacemi, s vytvářenými meditací. A Ganeshova meditace je vlastně součástí toho programu vedených meditací Ganesha. Je to ten druhý, nebo poslední můj nejnovější program, který jsem vytvořil. Jsou to velmi krásné vedené meditace. A možná pokud nejste z jiného světa, pokud jste člověk, tak mi dáte za pravdu, že několik posledních pár dní nebo týdnů bylo pro mnoho z nás velmi náročných. Díky postavení planet, díky Merkuru je v retrogádu, nebo skončilo to, a díky různým změnám tam nahoře postavení planet, prostě to nějakým způsobem ovlivňuje náš život. A já už jsem o to pustila právě včera e-mail, jak jsem dával článek, teda příspěvek na Facebook, že i když mnoho z nás třeba prožilo různou očistnou bouři v našich životech, že prostě spoustu věcí, které jsme nevnímali, předtím, který nám třeba blokují vůbec v našem životě nějak se posunout, tak vyvstalo na povrch. A vždycky, když přijde nějaká takováhle bouře, tak zažíváme těžké období, vychází z nás různé emoce, různé zranění a tak dále, různé stíny a čelíme vlastně té realitě, kterou máme uvnitř, čelíme všem těm věcem, které nám nefungují a nutí nás to vlastně k změně, nutí nás to k probuzení. Ty duchovní facky, které dostáváme od života, nejsou právě z toho, že nás chce život potrestat, nebo že si to zasloužíme, nebo že, jak se říká, že boží mlýny melou pomalu, ale jistě, ale určitě melou, ale je to z lásky z nějaké vyšší síly, z lásky od života. Takže pokud jste prožívali v poslední období, měli jste náročné období, tak vás chci pozvat k tomu, že právě po takovéhle bouři je to úžasná příležitost k tomu se otřepat a vykročit do nové reality. Protože mnoho věcí, nánosů v tom našem vnitřním světě bylo odplaveno díky té bouři, díky tomu náročnému období, ať už to bylo ve vztazích, ve zdraví, v kariéře, v podnikání a tak dále. A nyní je ten moment, kdy je optimální pro to právě vykročit do naší nové reality, udělat skok do lepší reality. A v tom vás extrémně podpoří právě ta Ganeshova vedená meditace, vytvoření nových začátků a odstranění překážek. Tuhle meditaci, pokud sledujete na Facebooku video, tak máte odkaz, kde na tu kliknete a máte tam stránku, kde vlastně máte, když tam nějaký text, máte tam potom úvodní video, které je k té první vedené meditaci, k této vedené meditaci. Na to video se určitě před meditací podívejte, dávám to nějaké vůbec základy Ganeshovy energie. A pak tam máte přehrávač, ve kterém si můžete zdarma právě do neděle pustit tuto Ganeshovu vedenou meditaci. A jak jsem říkal, tahle meditace vám pomůže, podpoří vás v tom vytvořit nové začátky. Právě po té bouři spoustu věcí jakoby odešlo a nyní máme vytvořen nový prostor. My máme vytvořen čistší prostor před námi a můžeme právě zasadit semínka záměrů, dát najevo, co vlastně ve svém životě chceme, vyjasnit si, co ve svém životě chceme a udělat právě krok do té lepší reality. A tahle meditace vás v tom extrémně podpoří, protože Ganesh je archetyp, je to ten bůh se sloní hlavou a je to král vytváření nových začátků, je to král odstraňování překážek. Že vždycky, když vykročíme do nějakých nových začátků, tak samozřejmě na té cestě nás čekají různé překážky. A tahle meditace vám pomůže právě ty překážky třeba odstranit,
nebo je lépe zvládat, mít k ním jiný postoj, abyste ty překážky dokázali lépe zvládat a tak dále. Nebo vám pomůže ta meditace i některé překážky předvídat, abyste je třeba, abyste se jim vyhnuli, nebo abyste se tomu prostě jinak postavili. Je to velmi krásná, příjemná meditace. Já mám sám v plánu si ji zítra ráno pustit, protože vím, proč jsem ji vytvářel, vím, co v ní je. V té vedené meditaci uvolníte své tělo, naladíte se na přítomný okamžik, spojíme se s Ganešovou energií a pak budeme s Ganešem pracovat tak, aby nám vytvořil právě nové začátky, že vám doporučuji tu meditaci si vyzkoušet. Pokud jste prošli již programem Ganešových meditací, tak si tu meditaci pusťte v tomto období, v těch příštích pár dnech znovu. Minimálně jednou, doporučuji vám to, protože, jak jsem říkal, je teďka ideální období pro to vytvořit právě ty naše nové začátky. Jenom krátká připomínka, v tom videu zmiňuji i pracovní sešit a cvičení, které jsou součástí toho programu Ganešových vedených meditací. Pro vás, co máte zdarma jenom, tak tam máte pouze to video a pouze meditaci. Ten pracovní sešit tam není, tak abyste ho nemuseli hledat. A já věřím, že vás to extrémně podpoří, protože jednak v té vedené meditaci pracujeme s tou energií archetypu Ganesh, jak jsem říkal, Ganesh je král odstraňování překážek, vytváření nových začátků, Ganesh je hodně spojován s úspěchem, s moudrostí, se štěstím a tak dále, takže vám tato meditace pomůže udělat ten krok do lepší reality. Tak je tam ještě přidám na tu stránku, budete mít odkaz na to minulé video, kde jsem s vámi sdílel meditaci, kde pracujeme s archetypem, který má na starosti čas. Je to meditace skok do lepší reality, že pokud jste neviděli to video, pokud jste si tu meditaci nepustili, tak vám doporučuji se na to také video podívat a tu meditaci si také pustit, je součástí toho videa. A pro ty z vás, kteří budete chtít pracovat více s vedenými meditacemi, tak máte nyní unikátní příležitost. Já to právě vysvětluji v tom předchozím videu, kde máte ten odkaz, tak se na to podívejte. A vytvořil jsem pro vás speciální akci, kde máte možnost získat 7 mých meditačních programů nyní za zvýhodněné ceny. Ano, je to 7 meditačních programů a na té stránce, kde sledujete to video ze záznamu, máte také dole ještě přehled těch meditačních programů, máte tam, kolik stojí ty programy ve slevě a tak dále a můžete si vybrat ze 7 meditačních programů, můžete si vybrat 1, 2, 3 nebo klidně všechny a tato akce platí stejně jako ta meditace Ganeše do neděle, že máte unikátní možnost si vybrat z takového výběru mých meditačních programů a získat je za zvýhodněné ceny. A nemusíte čekat, až někdy v budoucnu udělám akci na ten program, se kterým byste chtěli třeba zrovna začít. To, co ještě chci zmínit, je k té právě Ganešové vedené meditaci, je to, co bude následovat po té vedené meditaci. Protože vy, když si tu meditaci pustíte, tak dojde k nějakému posunu, dojde spuštění nějakého procesu, protože tam pracujeme s tou energií Ganeše, pracujeme tam ze záměry a tak dále, s vytvářením nových začátků. A to, co je důležité, je pak po té vedené meditaci, buď ten den nebo ty následující dny, v tom následujícím období, být jakoby vnímavý. A to doporučuji všem, ať už meditujete nebo nemeditujete, ale pokud ještě používáte třeba mé meditační programy, tak vás vždycky nabádám v těch videích, abyste byli vnímaví tomu, co se jakoby děje, co se odehrává po té vedené meditaci. Protože ta meditace nám umožňuje trénovat větší citlivost, být více citlivý k tomu, co se děje uvnitř nás a co se děje v tom vnějším světě a sledovat vlastně tu inspiraci, ty znamení, kam nás jako ten život vede, nebo kam nás Ganesh vede, kam nás ta jeho energie vede a ukazuje nám, jakým způsobem si pak v praxi vytvořit ty nové začátky. My uděláme v té vedené meditaci vytvoření nových začátků důležitou tu vnitřní práci. A pak je potřeba vnímat, co cítíte, jakože máte dělat potom v té vaší denní realitě. Taky ty běžné činnosti, běžné úkoly. A častokrát se děje, nebo já jsem to tak měl, možná se s tím někteří stotožníte, že máte třeba nějaký nápad, nějakou inspiraci, jak vytvořit tu vaši lepší realitu, jak začít ve vašem životě něco změnit. A častokrát, když čelíme něčemu novému, tak také čelíme nějakému našemu strachu. Je to něco nového, neznámého. A my častokrát se třeba bojíme. A teďka přijde ta inspirace, jsme inspirovaní, wow, to se mi líbí, to by mohlo fungovat, to by mohlo změnit náš vztah, to by mohlo změnit moje podnikání, profesní dráhu, kariéru a tak dále. To by mohlo změnit třeba finanční situaci nebo moje zdraví. A potom v ten klíčový moment, kdy máme udělat krok dopředu, jako couvneme, že máme nějaký podvědomý blok, který nám blokuje v tom, že neuděláme ten krok dopředu, ale tak couvneme a tak necháme, aby to tak jakoby ta příležitost prostě prošla a odešla. A pak nevyužijeme té příležitosti k tomu, abychom vytvořili právě nové začátky. Samozřejmě ty příležitosti přijdou vždycky znovu. Není to jako, že máte pouze jeden pokus.
je to jak nějaké videohře, že prostě ty příležitosti přicházejí znovu a znovu, ale zbytečně pak s tím zpomalujeme ten proces tvoření, proces manifestace. Proto buďte vnímaví, co se děje. Jak vás vede intuice, jaký vidíte znamení v tom, že si můžete nějakou knížku otevřít, můžete si otevřít časopis, nebo na vás časopis nějaký v obchodě, nějaký ten titulek vyskočí, nebo uvidíte nějaký video, nebo vás někdo pozve na kafe, nebo vás pozve někdo na nějaký večírek, nebo nějakou akci, vy tam přijdete a najednou tam se začnou otvírat ty nové dveře, tam někoho potkáte. Já to měl stejný, než jsem potkal vlastně svou ženu Lucy, tak jsem vlastně dělal finance, můj kamarád, který přišel z jiné firmy do té naší původní firmy, dělal grilovačku a pozval mě, jsem šel na tu grilovačku a nevěděl jsem, že tam potkám jakoby svoji stávající ženu. Ale z té inspirace jsem tam prostě šel, říkám, jo, jdu se bavit, uděláme grilovačku, něco si dobrýho uděláme, pobavíme se. A přišla tam právě Lucy, byla kamarádka od toho mého kamaráda a slovo dalo slovo a pak to postupně vzniklo. Takže a předtím jsem si půl roku předtím pouštěl vedenou meditaci pravého partnera, která je součástí programu vedených meditací sebelásky. Takže to vedlo nakonec k tomu, že jsem potkal svou ženu a díky své ženě jsem pak začal vlastně pro vás vytvářet vedený meditace, začít podnikat online, protože moje Lucy je opravdu skvělá koučka a pomohla mě. Ano, moje žena mě pomohla v tom, abych udělal ten přechod z toho podnikání, který mě už nedávalo smysl, abych mohl začít dělat něco, co mě skutečně dává smysl. Potřeboval jsem vlastně to zrcadlo od té mý ženy, kde jsem jakoby viděl, Ježíš Maria, doprčit, já už potřebuji zebrat odvahu a něco udělat, já už se potřebuji rozhodnout. Já jsem dlouho plánoval, že udělám změnu, že začnu dělat online projekty, že budu podnikat online a neměl jsem tomu tu odvahu. A pak jsem čel tomu zrcadlu v tom vztahu, kde jsem si říkal, prostě už tohle prostě dál už nejde, já potřebuju udělat změnu, já už potřebuju zebrat ty koule a udělat ten skok do té mé lepší nové reality. Takže to byla třeba ta moje cesta. Takže kdybych ale ignoroval tu inspiraci jít na ten večírek, na tu grilovačku, tak bych třeba Lucy potkal buď vůbec, nebo jindy, nebo já nevím, jak by to fungovalo, že jo, taky to kdyby nebylo kdyby a kdyby bylo kdyby, to nikdy nevíme. Ale když pak zpětně sledujeme ty stopy, tak to byly takové ty nevinné činnosti, nevinné rozhodnutí na té denní bázi, které vedou k vytvoření naší nové lepší reality. Někdy jsou to ty velké rozhodnutí, ale častokrát je to o těch malých denních rozhodnutích, které děláme. A když cítíte prostě inspiraci udělat, tak necouvejte zpátky, neudejte ten krok zpět, jakože to je vlastně jedno, na tom nezáleží, jestli tam půjdu nebo nepůjdu, jestli to udělám nebo neudělám, jestli tam zavolám nebo nezavolám, jestli někomu něco napíšu nebo nenapíšu, jestli to udělám nebo neudělám, je vlastně jedno. Není to jedno. Když cítíte tu inspiraci, to udělejte. A vy po té Ganeshově vedené meditaci budete cítit inspiraci. Ten den, následující dny, prostě dají se věci do pohybu. A je potřeba pak být vnímavý, kam vás to vede, ten život, Ganesh, to vaše vnitřní vedení, intuice, vyšší já, abyste nezůstali na tom místě, abyste, když pak budete meditovat, a budete meditovat každý den třikrát, ale budete sedět pořád doma a nic novýho neuděláte, nic, žádnou činnost, jakoby novou, jinak, nic, prostě budete furt doma, tak ona vás nakonec ta meditace jako vyžene ven, že už prostě to nebudete moc vydržet, ale budete to hrozně dlouho zpomalovat. Takže buďte vnímaví tomu, co se děje a dělejte pak ty správné kroky. Reflektujte, jak se cítíte, jaký máte myšlenky, jaký k vám přichází nápady, inspirace. Je to velmi důležité. To se v mém životě osvědčilo, že vždycky, když jsem to ignoroval, tak vlastně člověk může meditovat do nekonečna, ale vlastně nic ve svém životě se extra nezmění. Takže používejte ty vedené meditace jako podpora, pomůcka k tomu, že vy pak uděláte, vykonáte ty činnosti, které jsou potřeba v té naší běžné realitě. A specificky Ganeshovi vedené meditace nebo meditace bohyně Lakšmí vás ještě podpoří v tom, že pracujeme s energií toho archetypu. A jak jsem říkal, když pracujeme příkladně v této vedené meditaci s Ganeshovou energií, tak vy probouzíte toho vašeho vnitřního Ganeshe, probouzíte tu kvalitu, energii, sílu toho daného archetypu, že se schopni vytvářet nové začátky, se schopni začít něco dělat jinak, se schopni odstraňovat a zvládat překážky, se schopni prostě být úspěšní, vytvářet si štěstí ve vašem životě a tak dále. Ale nakonec to budete vy vykonávat. To se dozvíte třeba i v tom videu, které je úvodní video k té meditaci, kde se dozvíte právě, kde zmiňuju, že moje zkušenost prací s archetypy funguje, že častokrát se ta energie chce projevit skrze nás, že nám to pomáhá zevnitř, ale také i z toho vnějšího světa. Že to máte potom v tom úvodním videu k té vedené meditaci, se na to určitě podívejte.
Takže pokud cítíte, že by vás ta meditace mohla podpořit, tak si ji vyzkoušejte, můžete klidně každý den. Do neděle máte možnost si ji zdarma vyzkoušet, pak bude pouze součástí toho placeného programu vedených meditací Ganéše. A také vás chci pozvat k tomu, protože, jak jsem říkal, tohle období po té bouři je ideální k tomu vlastně vytvořit nové začátky, tak ta meditace může být taková podpora. Ale pokud chcete jít se mnou do větší hloubky tak a začít prostě meditovat na denní bázi a projít nějakým systematickým online meditačním procesem, nebo pokud jste prošli a chcete další, tak vás zvu k tomu, abyste využili té speciální nabídky, kdy máte možnost získat tak 7 mých meditačních programů za zvýhodněnou cenu. Blíží se konec roku 2019 a přichází přechod do roku 2020. Nyní je to opravdu to klíčové období, už jsem o tom mluvil třeba ve videu září, že září bylo ten úplně zásadní měsíc na vytvoření toho přechodu úspěšného do roku 2020, ale stále není pozdě, pořád ještě listopad. Tak je to klíčové k tomu začít budovat základy, vytvářet nový začátky, novou realitu, aby ten přechod do roku 2020 byl úspěšnější, abyste přešli plynule hladce, že to není, že čekáte na 1. ledna, kdy začnete něco dělat, kdy budete mít nějaký předsevzetí, ale že už proaktivně jednáte už během listopadu, prosince a děláte pro něco pro svůj život. A ty meditační programy vám pomůžou právě v tom vytvořit ty nové začátky. Nejenom tahle Ganéšova meditace, ale ten celý meditační proces, který je systematicky vytvořený, vám to pomůže víc pročistit to vaše nitro, udělat ty změny vevnitř vás, abyste měli lepší vnitřní rozpoložení, vnitřní nastavení pak do toho vašeho života, do toho denního, do těch denních činností. To pak mnohem lépe funguje. A máte možnost, jak jsem říkal, získat 7 meditačních programů, že vám to pomůže vytvořit ten úspěšnější přechod do roku 2020. Jsou tam vedené meditace manifestace zázraku, to máte více než 40-denní meditační program. Takže když vstoupíte teďka, tak vás to čeká, že jo, skoro do konce roku vlastně budete absolvujete ten meditační program. A vedené meditace manifestace zázraku jsou právě dělané proto, že manifestujete zázraky, jak se nazývá ten program, ale také je to ideální k tomu, že máte nějaké vize, nějaké cíle a vy je proženete tím celým programem a pomůže vám ten proces, ten meditační, je manifestovat postupně do vaší reality, abyste měli to správné vnitřní rozpoložení, odstranili ty bloky, ty limitující přesvědčení, naučili se pracovat se strachem a tak dále, abyste odpustili sami sobě, abyste odpustili ostatním lidem a vytvořili si právě lepší realitu, abyste si ty vaše vize, sny a cíle, které jsou skutečně vaše, se projevily potom v té hmotě. Pak je tam vedené meditace hojnosti. Tenhle program zase je udělaný speciálně na téma hojnosti. Pracujeme s energií hojnosti, s energií peněz. Je to krásný meditační program, že pokud vás láká téma hojnosti, peněz více prozkoumat pomocí videí, vedených meditací, abyste manifestovali více hojnosti, jak tento program je ideální k tomu, začít nějakou tu vnitřní práci. Pak je tam program vedených meditací Manifestují s fázemi měsíce. To je zase program, kde máte možnost získat videa, meditace a rituály, kde pracujeme s energií úplníků, s energií novoluní. Pak je tam program vedených meditací Bohyně Lakšmí. To je zase meditační program, kde pracujeme s energií archetypu Bohyně hojnosti a prosperity. Je to více než 6-týdenní meditační program, kde jdeme opravdu do hloubky o tématu hojnosti, prosperity a děláme důležitou, velmi silnou vnitřní práci. A je to takový akcelerátor do vašeho života, je to ten můj nejnovější meditační program, jsou to ty nejsilnější, nejlepší a nejkvalitnější meditace, které jsem vytvořil. Pak tam jsou ty Ganéšovy vedené meditace, to je vlastně, máte ochutnávku tuhle meditaci, tu začínáme ten meditační proces, je tam celkem 6 meditací, kde pracujeme s různými aspekty Ganéšovy energie, že můžete opět očekávat ve vašem životě zázraky. Pak je tam program vedených meditací sebelásky, ten jsem dlouho nedělal v akci, ten máte možnost získat s 58% slevou. Tenhle program pomáhá právě více logicky milovat sami sebe podle názvu a umožňuje nám to více pustit tu energii lásky, jinak probudit v našem srdci a dát si ji sami sobě, abychom více přijali sami sebe takový, jaký jsme, abychom si dali sami sobě více lásky. A když prožíváme tu skutečnou sebelásku ve našem životě, tak se pak projevuje samozřejmě automaticky v našich vztazích, že se zvyšují naše standardy a díky tomu, že se zvyšují naše standardy, tak se zvyšuje kvalita našeho vztahu. A díky těmto meditacím také pro ty z vás, kteří třeba jste single, vám to pomůže do vašeho života přitáhnout toho pravého partnera, protože jednak si vyjasníte, jaký jsou vaše záměry, uděláte důležitou léčivou vnitřní práci a pak je tam i právě ta vedená meditace přitáhnutí pravého partnera, kterou já sám jsem používal k tomu, abych si přitáhl do svého života, potkal, manifestoval moji stávající ženu Lucy. A je tam ještě program vedených meditací pro kvalitní spánek,
A v těchto vedených meditacích právě pracujeme s meditacemi, které vám umožní rychle usnout, ponořit se do hlubokého, vyživujícího, regenerujícího spánku, abyste ráno byli svěží, odpočatí. Máte tam i video, kde máte nějaké tři typy, jak už můžete dneska vyzkoušet ty typy, aby se vám lépe spalo. A v tom programu meditací pro kvalitní spánek je spoustu typů, spoustu návrhů v těch videích, jak můžete použít jednoduché techniky pro kvalitnější spánek. A když už je dneska vyzkoušíte, tak vám téměř garantuji, že ráno se budete cítit líp, že budete odpočatí, že budete mít kvalitnější spánek. Funguje to báječně. Já nevím, jestli jsem na něco zapomněl, každopádně v tom videu, kde jsem s vámi vlastně meditoval o tom archetypu Kála Bhairavy, kdy jsme udělali skok do té reality pomocí mantra meditace, jsme pracovali s tím archetypem, který má na starosti čas, tak v tom videu máte popis právě ještě těchto meditačních programů, že pokud nevíte, který byste si třeba vybrali, tak vám to video může pomoci v tom udělat to rozhodnutí, který si zakoupit. A po té Ganeshově vedené meditaci budete více naladění na sebe a můžete třeba více cítit, kam vás to táhne. Jestli Ganeshovy meditace, nebo jestli třeba jiné meditace, jestli Lakshmi, nebo hojnost, nebo sebeláska, nebo manifestace zázraků, nebo pocítíte, že potřebujete prostě kvalitněji spát a tak dále. Že vnímejte, kam vás to táhne. Pokud budete mít před sebou ten seznam těch 7 meditačních programů a teď si říkáte možná, ježiš, tak který si vybrat, tak důvěřujte sami sobě, důvěřujte, že si vyberete pro toho vnitřního pocitu, který ten program s váma rezonuje. A můžete si koupit samozřejmě více, jak jsem říkal. Takže vás zvu k tomu, pusťte si tu meditaci, je to nádherná Ganeshova meditace. Pokud je pro vás téma Ganeshe, nějakého poloboha se sloní hlavou, moc vysoká ezoterika, tak jednoduše si to uvědomte, že pracujete s energií nových začátků a odstraňování překážek a dovolte si otevřít vaši mysl, pustit si tu meditaci a uvidíte, co se postupně v vašem životě vytváří za ty příležitosti, abyste si právě vytvořili nové začátky a udělali ještě lepší skok do té nové reality. Takže já myslím, že tohle je opravdu ideální období k tomu právě vytvořit si ty nové začátky, udělat ten skok do té nové reality. Já přemýšlím, jestli jsem ještě zmínil všechno, co jsem chtěl, tak se tady podívám na ty své poznámky. Jo, já myslím, že to je. Takže máte informace, hurá do toho, máte tam úvodní video, pusťte si meditaci a máte tam odkaz i na tu minulou meditaci, kde jsme pracovali s archetypem času a pak tam máte na výběr ze 7 meditačních programů. Tak pokud chcete jít do hloubky a ponořit se se mnou do systematického meditačního procesu, který udělá ve vašem životě pozitivní změny, tak si vyberte program a začněte klidně ještě dnes. Těším se na vás. Uvedené meditace. Mějte se krásně.